Tak momentálně se nacházíme na Dvořáčkově ulici, že? A zde stojíme před domem jednoho Žida, jmenoval se Polák. Pan Polák měl z prvního manželství syna, jmenoval se Karel. Byl to můj spolužák. Moje jméno je doktor Charlie Ponižil. Narodil jsem se v Tišnově 28. února 1922. Moje rodiče se rozvedli za drastických okolností v roce 28 nebo 29. Pan Alfred Polák měl staršího syna Karla, který prostě byl díky své matce, která si vzala doktora Ponížila, to byl advokát tišnovský, tak si on ho vlastně adoptoval. Takže se jmenoval ne Polák, ale Ponížil. Můj otec, druhý otec, já teď budu mluvit jenom o druhém otcovi, protože toho prvního otce se znal jenom skutečně v nejútlejším dětství. A tím, jak začal ten Hitler a to všechno, ty restrikce, které následovaly, on to všechno tak nádherně táhl sebou. On chodil mamince nakupovat, protože Židi mohli nakupovat jenom od 3 do 5 odpoledne. On chodil dopoledne, protože to už nikde ve kšeftech nic nebylo. A on prostě tohleto s ní tak snášel, jako kdyby on sám byl Židem. Jak jsou tam ty dva výklady, ty v podstatě zůstaly nezměněny, i když to samozřejmě je zmodernizované dneska. Prodávali se tam hlavně kožené zboží a pracovní oděvy. On ve skutečnosti byl velice ochotný všechno, ale měl rád peníze, jako každý. Já jsem byl zapsán, což jsem dneska zjistil ve svých dokladech, až do roku 30 v mozaické, jak se to říká, židovské církvi. V roce 30 jsem vystoupil, prosím, já nevím proč, jestli už moji rodiče tenkrát, nebo můj druhý otec cítil tady to nebezpečí toho nacismu. Já jsem víceméně, přiznám se otevřeně, více byl křesťanem a katolíkem, protože jsem o tom mnohem víc věděl, než o tom židovství. Pan Polák vzal si potom taky nějakou židovku a potom měli spolu takových děcek a toušek všechno otáhli potom do těch koncentráků. Polákovi, no, já jsem znal 2 děti, Naděnku a Libušku. Naďa byla, myslím, o rok mladší a Libuška byla asi o 4 roky mladší. A v té hromadě dětí, které se tady pohybovaly po té ulici, téměř nikdy nechyběly. V 38. roce mě svazoví skauti oznamují, že jsem byl propuštěn ze svazu skautů pro neplnění svých povinností a vyhodili mě. Kamarádi na ulici na mě pokřikovali. Dostával jsem anonymy, měl jsem třeba na sešitě napsaný Žide, co tady děláš? Notabene teď ještě přišly ty nařízení s tím, že po 8 hodině nesmí chodit na ulici. Jednoho dne, si to bylo v 41. nebo ve kterém roce, nevím, holky přišly mezi nás, že jo. Mimo jiné, oni měli taky 2 nebo 3 psíky, takový mopslíky, chlupaty, to se tady všechno pohybovalo, děcka a ti mopslíci. A oni říkali, no my už tady nebudeme, my budeme se někde stěhovat, už půjdeme pryč. Já si nepamatuju, když je odvezli ty kelnero, to si nepamatuju, jenom, že potom tam přišel ten náš Binar se jmenoval, ano, a pan Svánovský tam prodával. Na ten duben 42. roku si vzpomínám docela jasně, na tu chvíli, kdy se tady cosi dělo, na té 660, stálo tady jakési auto
A vynášeli z domu, jednu členku té rodiny Polakové. Ona byla psychicky a fyzicky nějak prostě neschopná a šupli ju do toho zeleného, řekl bych Antonu, nevím, jak se tomu tehdy říkalo, a tím prostě byla vymazaná ta rodina. Další potom signál toho, že je zlé, bylo to, že v roce 40 mě na moje v sextě vzadu na svojím vysvědčení, který jsem dostal po skončení v červnu 47, tam bylo razítko, že Karel Ponížil, narozený a tak dále, opouští na vlastní žádost gymnázium Tišnovské. No a pak jsem šel na stavbu dálnice, to už byl plán, Hitler si nalajnoval novou dálnici kolem Tišnova. A tam jsem pracoval až do té doby, než jsem dostal obsílku, že 10. října 1941 mám nastoupit do přeškolovacího tábora Lípa u tenkrát německého Brodu. Stojíme na Jungmannové ulici přímo před domem bývalého majitele Žida, pana Kellnera. Ten měl velkou obchod a malou obchod se smíšeným zbožím, jak se říká. Jo? Já si pamatuju, že měli hospodu, že měli syna, který zemřel na leukemii. On byl asi přesně o 8 roků starší než já. On dával pan Kellner 500 000 tomu, kdo by ho zachránil můj život, že on umřel. Naložili nás do vagónu, to jsme jeli ještě civilizovaně, měli jsme dokonce kupé. Byla hrozná sranda, protože jsme byli mladí kluci, 22-20 let, že jsme říkali, no co, jedeme do Lípy, nebo kam jedeme. Zaplať pámu, že vypadnu z toho Tišnova, kde teda hořela půda pod nohama. Zní to cize, ale já jsem byl šťastný, že já jsem v té Lípě byl. Že jsem si zvykl na ty strašné lágrové podmínky, že to přece nebylo tak strašné a byli jsme v Čechách, byli jsme kousek domova. Tady měli sklady, tady měli obchod a v tom obchodě ještě malá kancelář taková. Jo, to tam seděla paní Kellnerová a úřadovala. Oni byli takoví jako pro nás strašně bohatí lidi, ano. A já si pamatuju paní Kellnerovou, takovou babu tlustou, takový hadry vedle ní lítali, měla takovou záštěru a ta měla obrovskou kapsu. To si pamatuju, mně se to strašně líbilo. Já pocházím z rodiny takové té chudší, jo, a tak jsme chodívali ke Kellnerovi nakoupit na dluh. On měl takovou knížku, tam to vždycky dal a to se říkalo, napište to na futrál. 14. září 43, respektive den předtím, jsme dostali avizo druhý den ráno, že pojedeme do Terezína. A teď šlo o to, co tam dělat. Tak jsme dostali dvoukolovou káru a jezdili jsme s trubkama. Teď přišel ten 18. duben 44 a já jsem byl zařazený do transportu do Vůlkova na Barakmbau, což měl být taky byl pracovní tábor. Já jsem tam byl jako pomocný dělník, že tam byli hodně tesařů, tam bylo hodně stolařů, hodně kameníků tam bylo, který oni už z Terezína vybrali profesionály. 2. listopadu 44. Přišel nějaký zřízenec a říká, nakystejte se, pojedete pryč. A jeli jsme. A někdo tam říká, jedeme do Kácetu. Druzí se mu řekli, to je blbost. Druhé zase říká, jdou nás postřílet někam. Říká, blbost. My jsme projeli nějakýma branama, napřed Außenkette, vnější řetěz, pak Innenkette. Projeli jsme dovnitř, Arbeit macht frei, Oram, Nienburg, Sachsenhausen. A byli jsme v hajzlíku z odpuštění.